Takže čau, byl lidi, jsem to já, Kleiny, a budu natáčet teďka asi takový let's play na Minecraft a jak už jste si mohli všimnout, je teď hodně ovcí a tak já bych nějakou asi mohl sejmout. Tak, aspoň nějakou postýlku bych potřeboval být. Další dít. Omlouvám se za ty lagy, teďka se ten z začátku byla lagovat. Další je dít. A chtěl by to třetí dít. Mám tady kravičky. Jste si mohli všimnout, používám takový srandovník, texture patch. Okay, hodně vychlámaný. Každá věc je tady směje. A když rozbijete blok, tak se vytváří takový smajlík. Ty nějaký sexoš. Kytky jsou vychlámaný. To je taky sexoš. Jo jim. Nevidím houby, ani nebolí mě klouby. Ubereme. A to je jedno, každopádně jdu na dřevo. Pokud to trochu dřeva. Já nevím, asi chci točit nejenom let's play na hry, chci točit různé vlogy a taky challenge. Už jeden challenge máme s kamarádem domyšlený, budeme žrat takový hnusný pepř, velkou lžíci pepře, snad se z toho neposerem. Vidíte takový tutuňu smajlík. Tak, takže vytvoříme krafanťák, aha. Takže tak nějak to tady takhle šoupneme. Tak, vytvoříme si kouzelný ty hluky, vytvoříme krafťák, takový tento divný čarovný krumpáč, ten nejvíc best, který vytěží úplně všechno, krom diamantu, zlata, ironu a tak dále a tak dále. Je to prostě sexeš krumpáč. U této textury se mi líbí, že cobblestone vypadá jak Stonebridge, nebo to dává, to jedno. Každopádně už mám stone sračky a to jedno. Tam je hezky uhlí a iron, ten se už na mě směje. Tam uhlí úplně říká, Kleiny, pojď si pro mě. Samozřejmě já neodolám a já si po něm půjdu. Je to sexuál, jdu si proto. Do prčic. Motherfucker. Head. Tak. Když se nám smíte, Batman. Máme tady i Batmana. Já věděl, že Batman existuje, ale ne, že má v takové podobě. Takže nějak by se to chtěl dostat dolů pro ten iron. Každopádně už se asi pár se bude smívat. To až uvidíte měsíc nebo slunko, tak budete týct. Kde seš? Protože tak vyhulený slunko jsem dlouho neviděl. Je to nějaký hippies mod asi, je teda texture patch, jelikož každá věc se tady na mě směje. Je to takový nedeprimující, je to takový hezký. Tady ten iron prostě úplně říká, vytěž mě úplně. Nebo ta kravička úplně říká, zabij mě, dostaneš maslíčko a kůži. Nebo ten Batman, co tady pořád lítá, ten úplně taky říká, zabij mě, ale nic nedostaneš. Ale já tě nezabiju, proč by měl zabít zvířata, který mi nic nedají. Radši vezmu takový vychlámaný iron. Stanu se dolů a pak nahoru. To nevím, to jsem ještě nevykoumal. Tak, každopádně na každou sérii si budu dávat jen textury. Chci vytvořit tady vlastní texturu. To je samozřejmě sama taková dobrá textura. Dám asi Endermana nějakého fera. To je sranda. Endermani. Černí muži. Čoromor bloky. Tak. Ale ještě jsem nikdy neviděl Endermana krála z železo. To až někdy uvidím, tak budu mít takový chlámačky. To je Creeper, tyhle. Hejzle. Kde seš? Creeper takový s jedným zoubkem, takový mimínko. Ten říká úplně, já nebouchnu, já jsem mimínko. Hovno bouchne, nevěřte mu. Každopádně vám nedám popisku videa tuhle texturu, protože nevím, jestli jsem to stáhl. Tyhle, to vypadá Hitler. Tyhle, já si z mě prdel. On dneska to vypadá Hitler. To ty knírek hezký. Hejzle, umři. Tyhle, Creeper. Ne, help me. Au! Snad, jo. A teďka nevím, kdy jsem umřel. Dělali si mě srandu. Jak vidíte, můj skin se jmenuje Omzit, ale jako to nechápu, proč. Protože mi teď někde zabili a já nevím kde. Au! Hele, ty jsi tak zlej na mě. Creeper tam jako šel. Jako teďka ví, kde jsem umřel, že jo. Lidi, já vím, že vy určitě víte, že jsem umřel, ale já to nevím. Každopádně se mi zdá, že to bude někde tady. A běrák ne. Ne, tady jsem těžil iron. A tady jsem někdy potkal toho tarik.
Je creeper. Ne, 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 ne. Můj iron. Hajzlo. No tak vidíte, to je fail. Zase jsem umřel. Říkal, že to nenandu, to vím. To je epic fail, to je failový díl, je to první díl. Samozřejmě říkal, podle prvního dílu už se na mě nebudete dívat. Děkuji. No prčic. To je karma. To je škaredá, velmi škaredá karma. A já si ji tady takhle. Jo, našel jsem to. Ať to nebude hezký exp, pěkně vychlámaný, iron jsem získal, takže já jdu těžit dál iron, ale každopádně už se s těma zrudama nechci potkat, takže takhle vám uteču, tady nahoře další, jsem se vydám později. Chtěl jsem točit i multiplayer s kamarádama, kamarádi jsou též sexoži jako já. Budu točit asi s Tomem, s kterým budu točit i challenge a různý vlogy, budu jako vlogy je moc ninja na mě. Jeda, to je voda, se utopím, kašlu na to. Zkusím, jak dlouho vydržím pod vodou. Jsem to nedal. Mám vychlávané jablíčko, to je taky sexoš. Začíná se smívat. Já vám chtěl ukázat vyhulené sluníčko. Tomu se říká sluníčko s jedním zoubkem. Je to sexoš sluníčko, to jsem ti neřekl. A já si natěžím nějaký dřevo. Hezký poušť. Tam se pokouknu pak, jestli tam nejsou nějací ti vyhulení vesničani. Jelikož podle ukázky jsem viděl, ukázky té textury budou vesničani úplně zabití totálně. Budou to nádherní vesničani, kteří se na vás budou usmívat. Budou to horší jak těmaní, protože těmaní proti ním jsou drazí, protože to je moc. Tak. To skáčeme. Stromeček, nevím proč jdu až sem pro stromeček, tenhle strom je osudnej, ten se mi líbí. Natěžíme dřevo, postavím barák. Hold, to ještě nemá cenu, ale tak aspoň prozatím. Potřebujeme ho napouštím. Ať se máme kde schovat. Natěžíme, je. Moje díly asi budou po 4 hodinkách. Taková 4 hodinky smíchu a epic failu. Samozřejmě jak jinak, když to točí Klejny. Že jo, že nechci jako klidně, když mi napíšete, že si třeba jako se najde nějaký odvážlivec, který by se mnou chtěl točit, třeba vám řeknu jednu podmínku. Musíte mít kolem 13 let, nad 13 let, jinak netočím. A musíte aspoň ten Minecraft trochu víc znát, abyste se mě neptali, a jak se dělá stick? Ty brďo, kde jsi nabral ten diamant? Já myslím, že to je jenom v kreativu. Vážně ne, sorry. Takže tak. Co to je? To nevím, co to je. Hej, to jsou... Počkej, tam musím vyzkoumat, co to za blok. Sandstone. No, tak to je nádherný. Je iron, to je epic. Já jsem našel iron, budu ironový král. Budu Mr. Fero, který je Mr. hledač ironů. Tak, myslím si, že když si postavím nějaký malý útonný baráček, takže to ničemu neuškodím, jelikož kde si udělám pec a postýlku, kde budu spát, s ovečkama a bude ze mě zoo. Tak, postavím asi zatím základní vodu, 5x5 bych tady dal tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, dobrý. Sakra. Tak, 1, 2, 3, 4, tak, je to sexoš, toto máme, aby nám bylo dřevo na krafťák a na postel, to nám vyšlo přesně. To je karma, je to škaredý, došlo nám to, víte, tak já zbytek postavím, je z tohoto, dívejte, tak uděláme jako aj sexy okýnko, a četříme s blokama, jak vidím, to mi nevíde. Snad mám nějakou hlínu, mám dost hlíny. Tak to mám zatím před monstrama, abych se ubránil samozřejmě. Tak, je to tak. Naš já stavím úplně sexoš stavby jako lidi. Úplně nejvíc sexy. Sexy ani nemnou mluvit, nebo co to jmenuje anglicky, nevím mluvit, to je jedno. Každopádně, sandstone se taky hodí, luvo sem. Vytvoříme pec, do prdele. Nás tady trochu prokopeme. Co to je, gravel nebo písek? Sand. Řeknu jedno anglický, druhý český. Co to je? Moje angličtina, ježiškotky, piškotky. Za to by si dal facku. Co to je? To vypadá sexy. Aha, co by jiného by to bylo, než známý cobblestone. Sexy cobblestone. To už jsem vám jednou říkal, co je tady za sexy cobblestone, že jo? Určitě. Tak.
Tak. My si musím hlídat karmu teďka, prosím, by to nějak dopadlo. Čumte se na ten měsíček, nevidíte ho, že? Čekajte. Hraju na normálnu, že jo? Čekajte. Musím kouknout. Normál. To je hezký měsíček, co? Ten potká, tak si myslím, že jsem zvolený, ale já jsem zvolený každou dobu, takže to je jedno. Tvoříme pec a vykraftíme nástroje. Takže tak, dáme tak. Uděláme si tu postýlku, až přespíme tu škaredou noc. Počkejte. Moje creeper postel. My creeper bed. Hezky. Čo je? Som sa probudil. Dobrý. Tak. Hajzl. Bum. Takže tak, nebudu točit na Minecraft, budu točit i recenze, bude spoustu soutěží, sexožry, stylu hodinových her, třeba Far Cry 3. Samozřejmě, to si uděláme taky soutěž. To bude samozřejmě v informačním blogu, všechno o čem vás včas informuji, nebojte, když na mě budete dívat, budete vědět vždycky o co vše. Samozřejmě už jsem točil hodně let's playů, vždycky to dopadlo nějak úplně lamácky, samozřejmě teď už to beru ze srandou, teď to dopadne jak to dopadne, je mi to jedno. Každopádně chci točit různé srandy, točím to pro zábavu, točím to pro vás, netočím to jen, točím to z nudy. Samozřejmě, ne pro popularitu, jo, točím to proto, hlavně jenom proto. Ne, je to lež, samozřejmě, natěšíme, samozřejmě školní dny, škola je fuj, škola je ble, to je to jedno. Každopádně jdeme dál, ukraftíme si nějakou sekeru, ať si natěžíme trochu dříví. Hezky. Tenhle texturpeš se mi začíná čím dál tím víc líbit. Ale to nemám čím, máme ironu dost. To tu pak krumpáš, ty vole. A to je jedno. Tak. A hlavně jsem svůj sexy barák nestratil. Tyjo, to je pak SpongeBob. SpongeBob s bodlínkama. Čiže nový SpongeBob. SpongeBob bodlínka. Bude se jmenovat špač. To je. Ne, já radši nebudu nic říkat, nebo já řeknu samou kokotinu, co vypustím z úst, to je blbost, nebudu mluvit tak prostě, protože jsem si to uvědomil až teď. Samozřejmě bude sranda se mnou, musí se mnou být sranda. Samozřejmě, jestli chcete vidět, jak budu blade, tak si určitě koukněte, jak budeme točit náš první challenge. Já už jsem jednou žeral s kořicou, pak jsem žeral a jednou pepř, ale o pepře se video nezachovalo, ale z kořice je na Facebooku. Mé se na to získal 40 lajků, jako fakt. A tak na to, že jsme žrali, že budeme žrat ten pepř, tak na to jsem získal 50, nějak 4, nevím. Samozřejmě vytvořím facebookové stránky, web stránky, YouTube channel, samozřejmě všechno bude, nebojte. Tam je černá kráva, vlastně to bude nějaká romka, místní romka, nějaká ta, jak se to jmenuje, nějaká to bude, která bude předpovídat budoucnost, jak si jim říkám. Bude to, nevím, jestli jste viděli Yolandu, Gangnam Style parodie na Yolandu. Jsem cigánka, zaplať pambu, jmenuji se Jolanda, ano, jsem cigánka, zaplať pambu. Jsem cigánka, máte strach? Nevím, jestli jste to slyšeli, jestli ne, dávám na to odkaz, samozřejmě, jak jinak. Jo, takže máme, co dále? No, to jsem chtěl udělat, nevím. Samozřejmě půjdeme zabít nějakou tu černou Jolandu, jelikož potřebuju maso. Si uděláme tak. Jolanda. Samozřejmě pokud se vám bude video líbit, můžete mi dát like. A když se vám bude líbit velice, tak můžete dát odběr. A taky vám zpívám nějakou písničku, pokud budu mít co odběratelů. Já vám složím písničku. Jako nějaké takové, jak se to jmenuje. Ty vole, auto na jednu ranu. Samozřejmě jako třeba, jak se to jmenuje. Prostě speciální díl, že vám prostě zaspívám. Hej, nesmrtelná kráva, co to je? Speciální díl, kde vám budu zpívat prostě. Klejný je Bůh, ne je to vůl, ale tak to je jedno. Hej krávo, nesmrtelná Jolanda, je chráněna zákonem. Tak, tam je jedna Jolanda. Ale já chci tebe, Jolandičko, já tě chci za ženu. Hezky. Umři? Hol, je to kráva chráněna zákonem. Tam má koule, co? Ne, to jsou vemena. Prasata jediný. Perverzní. Takže chtěl by to. Tady máme hodně dřeva, zásoby dřeva, tam je Jolanda, běrak, jsi chráněna zákonem. Samozřejmě každá Jolanda je chráněna zákonem, že jo? Každý zvíře je chráněný zákonem, jo? Tady v Minecraftu ne. Teď jsme na zvířátka brutální, zabijíme je. A hlavně tady Jolandy. Hej, hezky, našel jsem svůj starý krafťák. Lup.
Zatím se mi to líbí, jak to točím, zatím se mi to, myslím, že se mi to zatím daří nejvíc, že se mi asi tak nedařilo při točení let's play. Nevím, co je to funplay, ale budu to taky určitě točit, nebo co to je. Jo, už vím, co je to funplay, když budu točit s fanouškama. Jo, budu točit funplay, co vy na to? Určitě si s mnou nikdo nebude tak chtít točit, co? Ne, to je jedno. Každopádně, určitě někdo časem si třeba nějaký vůl, se bude chtít natočit něco. Samozřejmě si mi pište pod komentáře, co s tebou točit, napište mi nějaký server, musíte mít hlavně klidný rodiče, že mi třeba nepřijdou prostě natáčení do hovoru, začnou povážovat, že máte jít spát, nebo co tam děláš, nebo takové věci, to vážně nechci. Budu točit i fanouškovské mapy, co samozřejmě do popularity platí, tak uděláme si botečky, a ty nechodíme bosy. Koupím ti papuče píčko za 4,50 píčko, aby ti nebyla kosa, až bez zimě kosa. Aby si nebyla bosa, až ti bez zimě kosa. No. Takže tak. Ty jsi až moc bílá a černý obličej, co to je? Zabít. Víte, ovečky jsou rasisti, mají černý obličej, šedý obličej, černý kopita a bílý kožich. Žádní rasisti, berte to tak, jako je. Tak. Já už si myslím, že mám tak málo životu a to je brnění. Hamburger, ta textura se mi začíná čím dál tím víc líbit. Tak, to jsem plnej. Takže bych chtěl natěžit ještě nějaký iron. Sakra, tak s tím krumpáčem asi dlouho těžit nebudu moc sprintovat. Takže, domeček si stavit nebudu, ten postavím za kamerou, bude to sexož, duper, čuper, duper, do barák. Máme nějaký ten hambáč na cestu. Hambatý hambáč. A jdeme na Iron. Tady určitě nějaký bude. Ukažte. Tady bych se mohl zabydlet. Já tak rád bydlím. Vůbec rád nebydlím v těch jeskyních, protože nejsem nějaký neandertálec, takže v jeskyních bydlet nebudu. Tak, tady je další jeskyně. Není to jeskyně. Tak, tady žere. Jeskyně. Hezký. To je to stejné, já jsem vůl. Já chodím dokola, já jsem vůl. Já se omlouvám. To je fail, epic fail. Teď tím, jak se snažím, tak se přesnažím. Je jeskyně. A teďka to neletím, víš, že to je ta stejná. Teďka neletím. Tak. Hezký vlna. Nějaká ovečka spáchá své vraždu. Černý uhlí. Tak. Černý uhlí natěžit. Černý, ale zahřívá to. Tak. Iron. Železu. Sociální dávky. V diamantech mi můžete vyplatit. Beru a jich zlato. Na zlatý jatka, to víte. Tak, Ježiši Maria. Další iron. Tyhle, no se cítím fakt jak nějaký ten obyvatel, který požírá sociální dávky a bere pořád železo, což mě nebaví. Tak, když se tady porozhlídnem, tam nejdu, tam je moc tma. Nějaká kráva mi hučí do ucha. Krávo, buď ticho, ty jsi ale a kuře veliký. Tady je tma, tam nejdu a ty iron. Hej, jestli mi nějaký creeper napadne, nebo nějaký zombie, jestli mi napadne, to budu velmi nasrán, naštván, to nevím ještě. Takže že si mě zabije. Šmejdí. To je iron. Každopádně si zastavím. Vejte, na mě nemáte, já jsem chytrý, já jsem main, na mě nemáte. Si takhle krásně zastavím. Tak, uděláme sexož. Tam vytěžíme a já si tenhle díl budu končit. Sakra, se přiblížil. Černota se přiblížila moc. Nahoru. Víte, tyjo. Už nějaký zombie, který kvílí. Tak, a na mě nemáte. Já jsem klejný, já jsem na mě nemáte. Já nejlépe hraju Minecraft, na mě nemáte. Nežere řízky, ani salámy, to je klejný, hej. A prostě máme parodie na Gangnam Style, ať to. Tak. Spíš na český styl, ale tak to je jedno. Každopádně najít tu svou krásnou sexy boudu. Zdá se mi, že byla tam není. Tak vyndu na tuto sexy skálu. Všechno v téhle textuře všechno je sexy. To je sexy prales.
což má skoro každá holka prales, nevím, k čemu ho dávají do Minecraftu. Když tady bude hrát nějaká holka, tak bude mít taky prales, ne, to je logika. Takže každopádně, tam je moje sexy bouda. Jo, aby ty nespad. Geronimo, kamikaze. Každopádně, teďka asi budu končit, natočím hned další video, dneska natočím 2 díly, pak to nějak dám dohromady a pak vám to pošlu a bude sexo všechno. Pohoda, klídek, fanfárově se mějte, samozřejmě já se s vámi loučím, budu brečet, ne, dělám si srandu, pes za chvíli s vámi uvítám a já se s vámi loučím.